Tam jdečku na hlas. Pojďme to auto, Vítku. Tak Vítečku, těšíš se na Vánocku? To jsou Vána, Vítečku. Pojď se dorazí. Kam si chtěl jet jenom? Vysečku do trvá pojde dolů a nech se vyhne, podívej. Takže to bylo. My sami. To je bludiště. Vy si tu kameru. Pojď se pomalko. Sorry. Já se mám být tady z mámky. To nejdu. No, tak musíš hledat nějakou. Pojď, kde narazíš? Je tam nějaká cesta. Ale pojď se bude cesta, ale počkej, musíme najít ty zrcadla, jak ti dělat tu legraci, takovou hlubeně kutej. Tak kam teďka? Tamhle. A ty dveře, víš, to jsou dveře, pojď se. A neotvírej to, tam by bylo nějaký bolce, ale nevykli. Taký husický války, podívej. To počkej, pojď se. Hele, jsi tlustej, pojď. To je ta hlava, jako máš hlavu, podívej.
Pojď se, jak ti mám krásný nožky. Okay. A ty jsi trošku vejš, hele. A když jdu pojď se na moje nohy. Pojď na moje nohy, hele, pojď. Pojď se na moje, pojď se na své nohy, vidíš to? To máš jak parádka. Jo, tak to dříve byly tady tyhle staré základy. Já jsem chtěla říct, že to bylo asi základy. No, starý, pak postavili nový hrad. Jo, hele, to jsou Tak to mají krásně čistý opravený, viď? Tohle je čtyřlístek, jak tvar mládí.
To by bylo dobré, dobrá velikost. Business oriented, she invited visitors to her home for 20 hours, which is some $5 now. It's included in the ticket, so you can look at it. She invited them to look, to look in. Oh, wow. I'm going to tell Richie the phone. Je řešený? Tady se takhle třeba odklopit a nahoře byla nějaká malá místnostka. A tam jsou taky ještě dveře. Z druhé strany a zábradlíčko. A mi nejde na už, tam je půda. Ne, půda. Tak já se vyměnili, myslím, že vyhodím tam.